Tak co ve letnici? Jdem hamát? Nebo budete ještě tady? Čo? Co to neseš, Farli? Ty jsi jim to tam vzala, jo? Aha. Tak než ne, že si to budeš bránit tady. Je to jejich. Uklidni se! Uklidni se, já jsem ti něco říkal. Tak to sem nenos. Běž si s tím jinam, běž. Čopak, čopak. Co pak vám ty kytičky udělali? Čo? Jen kdyby to udělala panika, tak by vám dala. Počkej. Počkej, raubíři. Raubíři. Jsou to raubíři, viď? No. No už se pinkáte, pinkáte. Tak půjdem. Pojďte všichni. Kačenko nechytal.
Prej prskáš. Pádlo. Prej u toho prskáš, no. Prskáš, prej. Ho vidíš, prskáš u toho. No, hov, hov. To máš dobrýho, prosím tě, no to je dobrota teda, no tak hamej. Tak si to schamej. Agnesko, a co miminka? Pojď si k ním, pojď. Nechceš? Jestli dáš jo, Klementínko? Dobrý. Что-то? Co to mu říká Gisel? Vy mi takhle koušete? Jau. Au, au. Au, au. Podívej, štěkaj. Tetky jak štěkaj. Tetky a babka, mamka.